Čau Tome. Ahoj Bohouši. Čau. Jak se máš, ty máš plno práce, ne? No jo, hele. Můžeš pozdě trošičku, bych řekl, že máš zpoždění malinký. No, co se děje? No hele, děje se to, že tady děláme takový projekt ve Frýdlantě s klukama z občanského sdružení Outdoor Game. A je to projekt, kdy jsme do Frýdlantu pozvali známý český politiky, špičkový evropský politiky, známý umělce kontroverzní, lidi z neziskové sféry, z církví, který se nějak angažují prostě ve veřejném prostoru. A jsou to lidi, který známe z televize. A my jsme je sem prostě pozvali do Frýdlantu a chceme se tady s nima, děláme tady s nima besedy, setkání, může kdokoliv přijít, potkat se s nima a poznat je prostě osobně, bavit se s nima, mluvit s nima o tom, co ho zajímá a poznat je prostě z jiného úhlu, než jak je známe z té televize. No, a kdy to má vypuknout to? No hele, podívej se na náš web nebo na náš Facebook, tam jsou aktuální informace, všechno se tam dozvíš a startujeme 20. ledna v pondělí v kině ve Frýdlantě, to je všechno. Takže v pondělí 20. ledna v 11 hodin. 11 hodin bude tam pan Čáslavka ze Zelených a pan Payne ze Svobodných. Pan Payne to je prostě persona české politiky, byl u sametové revoluce, spoluzakládal občanský fórum, pak byl dlouho poslanec, dělal poradce prezidentu Klausovi a pan Čáslavka ten se angažuje v různých bruselských organizacích, zná Brusel jako své boty a prostě jsou to zajímaví lidi, který mají co říct, takže by byla škoda, kdybys nepřišel a kdyby si to nechal utíct. Jo. A to není jednorázová akce? Ne, těch besed bude několik, máme tady domluvený ještě spoustu dalších hostů, budou tady kontroverzní umělecká skupina Stohoven, nejznámější český umělci, určitě znáš, jak udělali ten výbuch v televizi jaderný, ty prostě co udělají, tak za to jsou popotahovaný po soudech, takže ty byli u soudu za ten výbuch, ty byli u soudu za ten film, se kterým přijedou, to je film Občanka o tom, jak žili pod cizí identitou, na falešní doklady, na cizí doklady, jak se ženili, vdávali pod cizíma jménama, pak vlastně nikdo nevěděl, koho si vzal. Dobrý kimici. takže ty tady budeme tady mít pana Sulíka ze Slovenska, předsedu strany Sloboda a Solidarita, a budeme tady mít pana Špidlu, bývalýho eurokomisaře, bývalýho premiéra, takže to určitě stojí za to. To je docela dost lidí, zajímavé. Hlavně jde o to, že člověk se s nima může prostě potkat a pozná je jinak než z té televize, no. Takže určitě to bude stát za to, no. Takže 20. a potom to bude všechno někde? 20. ledna, běží to až do června. Všechno to bude v kině ve Frýdlantě a když se podíváš na náš Facebook, na náš web, všechno se dozvíš, budou tam videa, záznamy a tak dále. No tak jo, tak super. Tak jo, měj se hezky, já zase běžím organizovat. Jo, tak jo, ať se daří, hele, čus. Čau.